My jsme spíš takové kultivované společnice. Chtěli se napást čerstvé, svěží trávy. Pomoc! Nepotřebuješ s ničím pomáhat. Rozo, máš na drátě mamu. Proč jsi měl kalhoty dole? Byl to hypnotizér, vybral si dívku a... Ale to umí každý Sven. Ty mi je budeš jeden po druhém pěkně strkat do pusy. Ty a ty tvoje představy. Co tě napadne příště? Tak ho pořádné dráždi. A jak pak se jmenuješ ty, divoku? Já se jmenuji Bílý. Překvapuje mě, že muže tvého formátu může zaujmout takový kus dřeva. Postav mě na zem, Antonie. Fajn, kdo je další na řadě? Žádný. No tak trochu. Vydej ho, ať se podívají. A tahat za velkýho Bena ti nevadí, jo? Cože? Páni, nedivím se, že mu říkáte velký Ben. Není ona nakonec domina? Doufám, že zařídili nějaké dámy, protože kecat celou noc o kamionech by mě vážně nebavilo. Slibný začátek. Je, yeah, už musí být tady. No a vypadá to na kvalitu. Výslovně jsem uváděl blondýna a brunetu. A pak bude moct začít ten pořádnej... Hejdeme!